Ahoj, jmenuji se Anéta Antošová a ráda bych vás pozvala na svoje lekce a showcase v rámci akce Sport Life 2014. A speciálně ve Fitzóně, tam budou probíhat ty tanečky a všechno možný. A jelikož jsem z Liberce, tak se na vás všechny moc těším, všechny vás tam zvu. Bude to tuhle sobotu 6.9. Mějte se krásně, ahoj.